Předá 9 hodin večer a Petr Holec živě. První stream po pražské traktoriádě, která nám ukázala, že nám vládne Klement Gottwald. jestli ten protest zemědělců v Praze něco ukázal jedinýho opravdu, takže Petr Fiala a celá jeho vláda musí skončit co nejdřív, protože tenhle ten chorobně úlhanej šílnec klidně roztrhne Českovej půl, jenom aby se zabetonoval u moci. Žádný premiér Polistoporové ještě nepouštěl do celé společnosti a politiky tolik v obludný totalitní nenávisti jako hodnotový signalista Petr Fiala. Tak už to bývá. Petr Fiala je dokonce tak nakažlivý v těchto obludných totalitních manírech a lhaní, že, že, se mu podařilo velmi rychle nakazit a udělat STBáka bývalého dizidenta Alexandra Vondry. To je skutečně, to je snad jediný, co se Petru Fialovi podaří za ty čtyři roky, co tady po něm zůstane. Chorobný lhaní, nenávist v celém národu a z Alexandra Vondry, který si tak uh, užívá tu auru hav Havlisty a dizidenta bývalého, tak je normální odporný STB. To, co předvedl v partii na Primě, to jsme tady taky snad ještě nezažili, ale... Není to jenom Petr Fiala, kdo se činil? radost slušnou. Nám rozdala hustá dvojka. Jedna je černovláska, druhá je blondýna, ale stojí to za to. Ty trumfnou všechny. No a máme tady taky takovou novou zprávu, máme taky vlastně novou éru trochu. Nový Šéf kanceláře prezidenta Petra Pavla Vašina chce, prosím vás, aby se o Pražském hradu mluvilo hezky. Tak, ale mám tady taky obludnýho lenochoda, mám tady toho spoustu. Zdeněk Polorajk by řekl, je to fakt žrádlo dneska. No, ale než půjdeme na to žrádlo, tak je dobrý mít tady víno. Já tady mám italský víno, dvě lahve, jedno bílý a jedno červený z e-shopu Italvino.cz. Jsme v Benátsku a konkrétně moje zamilované vinařství Benácoli. Vždycky říkám, že to, že to vedou a dělají e, ženy, ale nejsou to úplně žádný ženský vína, ale jsou to, jsou to za mě velmi autentický vína a, a všechny skvělý. Tohle to je Pinot Grigio, vodrůdva, kterou každý samozřejmě zná, dobila celý svět v poslední dekádě. E, Toto je gáta, se jmenuje to víno, je to ročník 22, akorát perfektní k pití. To je tak univerzální víno, že vám udělá radost kdykoliv, s čímkoliv a vzlášť v týhletý vovludný fialovský době. No a tady je sestra, nebo brácha, červený a to je Java. To je vlastně taky úplně neobvyklý víno, je to... Je to korvína 100%, což je odrůda, která patří, nebo dělá se z ní i Valpoličela, včetně Amarone slavného a tak dále. Ale tohle je takový lehčí víno. Je to ale 2,18, takže perfektně, perfektně k pití. Před krmům, k masům. Proto já ty vína miluju, že si je můžete otevřít téměř kdykoliv, k čemukoliv a neuděláte s nima chybu. Nesklamou vás nikdy, takže Benácoli, a Agata, Java, e-shop Italvino.cz. o získá nejštědřejší donátor dnešního streamu. Tak tím končí víno a začíná to polrajchovský žrádlo. Praha zažila traktoriáru neboli protest zemědělců, kteří najeli do Prahy traktory. Ono nakonec se ukázalo, že to byl velmi šetrný protest, protože doprava v Praze neskolabovala. Dokonce možná traktoristi pomohli pražské dopravě. Já nevím, jestli nemálo Pražáků zůstala doma, nebo prostě Praha byla na některých místech méně zaspaná než normálně, tak možná vlastně bychom zemědělcům nebo zemědělce mohli požádat, když dopravu v Praze neumí vyřešit vedení našeho města, vedené Jistým, jistým primátorem, docentem Bohuslavem Soborou, který už minimálně rok, ale díl dva roky je v, je v umělém spánku, nevíme o něm vlastně, spíš vidíme jeho náměstka pro dopravu Piráta Hřiba. Když to nemějí držet oni, tak bychom, já bych jsem pozval prostě zemědělce a traktoristy na každý den klidně, ať uleví Pražské dopravě, protože se ukázalo, že je to pro Prahu velmi pozitivní. Čímž samozřejmě nechci snižovat jejich, jejich trápení s podnikáním v zemědělství, protože chápu, že na ně padá Green Deal, celý ty nesmysly a ta autodestrukce evropského zemědělství, byrokracie a tak dál. No, ale my jsme zažili něco, co jsme ještě nezažili a sice neuvěřitelně v obludnou štvavou kampaň proti těmhle těm traktoristům, o jsme se od vládních politiků rozvěděli, že jsou to dezoláti, ruský šváby, nesprávní traktoristi, protože Zatímco nesprávní traktoristi, pro ruský traktoristi vždycky protestují v pondělí, tak ti správní traktoristi, kteří jsou prozápadní, ti protestují ve čtvrtek. Tak to si musíme zapamatovat, to je taky novinka Fialovského režimu, ale pojďme na to, bylo to neuvěřitelný seriál, já říkám, v obludnosti totalitní. Marek Výborný, ministr zemědělství, který krátce před protestem se svěřil, že nikdy nepronikne úplně do, do tajů zemědělství a že mu neporozumí. Ještě taky před tím protestem najednou obvinil některé zemědělce, jestli vůbec byli na poli. On řekl, že někteří z nich nebyli vůbec na poli, což on je teolog. Ten člověk je mimo samozřejmě. No ale tak tady vidíte, takhle on vyšel mezi protestující zemědělce a oni mu řekli, tali se ho, jestli vůbec ví, jak vypadá kráva, když když on jim zkazoval, jestli vůbec byl někdy na poli, což on, on spíš byl tak v kostele, ale na poli ne úplně. No a my možná víme, jak vypadá kráva, pojďme se podívat. Uh, Ježíš ne, to ne, to je špatně, jiná kráva, jiná kráva, tohle jsou družka předsedkyně, pryč s ní, budem za. Zadez... Uh! Blbuše, Ježíš Lukáši, co to je? Tohle nejsou přeci žádný krávit. Tohle je bývalá rektorka, prosím vás, dělaná dáma. Eee, ještě tady mám možná bejka. <laughs> a tady je to. Podívejte se, to je Nutelier, náš premiér Petr Fiala. Podívejte se, jak tam stojí pěkně opřený o, o Vohradu, eee, vítr mu krásně pročesává vlasy a kouká se na toho bejka tak trošku potutelně se na něj usmívá a já si myslím, že někde tady začala ta fialová nenávist zemědělcům. Podle mě ho ten Bake normálně vyprděl. Vyprděl jeho hodnoty, ale je to jenom moje soukromá teorie, nemám to ověřený ze dvou, ze dvou zdrojů. Eh, pojďme zpátky k výbornému, protože konec srandy. Minister výborný bombil. Eh, to, to jsme zjistili, kdo bere zemědělství a co je neuvěřitelné, co je ironie, jestli lidovci někdy byli spřízněni s nějakým resortem, tak to byl resort zemědělství, protože od jak živa zastupovali zemědělce, jejich doménou a baštou byl jihomoravský kraj, zemědělský kraj, a oni byli političtí zástupci zemědělců. Teď najednou jim říkají, byli jste někdy na poli a tak dál, ale pojďte se, ministr výborný. Zneužili farmáře, nikdy nebyli na poli, skritizoval výborný organizátory blokády Prahy. Máme tam ještě výborného. Kdo pojede do Prahy, nechce demokracii. Minister začal ještě dál než Fiala. Fiala je protestující zemědělce, označil hezky hodnotově za proruské, proruské síly. Tady jsme se dozvěděli od ministra výborného, že nechtějí demokracii. Top, Příznačně hláška přišla z leninský bandy jménem TOP 09 od poslance Kučery, který dokonce to povýšil a řekl, že tihleti čeští demonstranti nebo zemědělci, kteří protestují v Praze a přijeli sem traktorama, nechtějí evropskou demokracii a že ohroží dokonce celou evropskou demokracii. Nejen českou, ale i evropskou. Je to, je to neuvěřitelný. Já nevím, jestli si celá vláda najala jedno piaristu, který jim napsal tyhle ty obludnosti, jestli to je člověk, který makal před rokem 89 pro Komouše a psal ty totalitní denunciace, protože tohle jsme ještě od roku 89 nezažili. Já si to nepamatuju. To prostě, to se nestalo nikdy. Tohle to je s Fialou. Další věc, která je s Fialou, s hodnotovým demokratem a signalistou poprvé. No, ale tu tečku, nebo téměř v obludnosti tomu dal místo předseda a europoslanec ODS a lídr eurokandidátky spolu do eurovoleb Aleksandr Vondra. Já už jsem to zmiňoval. Tohle to je opravdový dno politiky. Ten člověk je odporný. U mě skončil politicky nejdřív, když popřel sám sebe. Půl roku říkal, že společná kandidátka do eurovoleb spolu by byl podvod. přes, přes noc řekl, že společná eurokandidátka spolu do eurovolep je dobrá, že dokonce se psal skvělý desatero a je to dobrý. Jsi tak dobrý, potrhl jeho vlastní Fiala se Stanjurou, tak chce do Bruselu, má se tam dobře. Dobře, politicky u mě skončil, teď skončil lidsky. Pojďme se na to podívat. Tohle to je skutečně, jak se říká, já jsem to nikdy nepoužíval, ale tohle je pravověrný fialovský hnus. Pan premiér má naprostou pravdu, že ho to organizuje Zdeněk něký andysek, že je známá firma. Čím je On... známá firma? Tak to je samozřejmě jednak je to Agrobaron, které jeho firmy ovládají nějakých 20 tisíc hektarů. A eh, je to teda, mimochodem teda, když se na to ptáte, tak tady je dopis pana Jandejska podepsaný. Jo. Eh, ruské ambasádě týden po ruské invazi po ruské invazi na Ukrajinu. Promiňte, já, já to vidím poprvé, co se, co tady, se tam píše, nebo... No, Daragoj Druk je to ještě, já to tady, já rusky ani neumím, abych to jako tady četl vám, ale je to v azbuce ruskému velvyslanci, kde v podstatě nabízí kolaboraci, kolaboraci Ruské federaci. Tohle je neuvěřitelný. Viděli jste Vondru, jemu bylo šoufl... Ze sebe sama, protože tohle je něco tak odporného. On vlastně řekl, že mu to někdo podstrčil, zemědělci mu to podstrčili, možná, že to možná ani není pravý, že, že, že se vůbec nepodařilo, ani se nenamáhal ověřovat pravost, ale v televizi tohle to řekne, tohle je STBácká metoda. Vondra si STBácký metody pamatuje, on se koncem 80. let myhl dizentem a z dizidenta za fialy snadno a rychle STBákem. Tohle to je to nejvodpornější fakt, co jsme zažili po listopadu 89, zvlášť od někoho, jako je Alexandr Vondra. Já bych ale jenom tak životopis, víte jeho, že neumí rusky, on se k tomu teď nehlásí. On je ročník tuším 61 nebo kolik. On se ve škole stačil naučit rusky dobře. Možná to zapomněl, ale jestli to zapomněl, tak potom lže. Já vím, když jste ufiali, tak lžete. To je, norm, to je nejvyšší kvalifikace, protože pojďme se podívat do jeho oficiálního životopisu, tady toho křiváka. Hovoří anglicky, rusky a česky, to píše sám Alexander Vondra o sobě. Tak uh, někde je problém trošku. No, druhá věc. Člen vedení ODS. ODS, dokud to byla ODS, bývala stranou podnikatelů, co předvede Vondra? Agrobaron. Jakože je někdo špatný, protože je velký zemědělec, že se mu podařilo vybudovat velkou zemědělskou firmu. ODS byla stranou velkých firm, podnikatelů. A teď je najednou někdo je agrobaron. Já se na to koukal, jsem si. Takže to, že někdo vybuduje velkou firmu, je teď pro ODS špatně. Já by možná to začnou znárodňovat, tak už začne nakupovat benzínky a tak dále. Máme už i státní sámošku s potravinama, kterou otevřel ministr Výborný. Osobně tam vybral e, mňamky svoje. E, pojďme se podívat do rudýho práva z roku 52. To je totiž, podívejte se, vesnický boháč, nepřítel pracujícího lidu. Řekněte mi, jak se nám to stalo, že během pouhých dvou let jsme se s Petrem Fialou, s tím demokratem samozvaným, hodnotovým signalistou, otočili o 180 stupňů a vrátili jsme se před rok 89 a vracíme se tam čím dál tím víc. Tohle je něco hnusného fakt. A ono se říká o politicích, že je definují i jejich poradci, protože poradci si vybírají z pravidla sami. A poradci si vybírají podle svého nějakého mínění, vkusu, znalosti a tak dále. A když se podíváte skutečně na skupinu poradců jednotlivých politiků, premiérů a ministrů, tak můžete nějak si dovodit asi, jakou politiku a styl politiky vyznávají. No a pojďme se podívat na premiérova poradce známého Štěpána Křečka, který nás v Čechy posílá nakupovat do Polska a tak dále. A tak ten člověk je relativní, nebo relativní, regulérní šílenec. Stejný šílenec jako Fiala. Ale to, co předvé 360, se podívejte se na to. Zatímco ten čtvrteční protest by měl vlastně být v kontextu celoevropských protestů a neměl by být organizován tedy tou dezinformační scénou, tak jako byl ten pondělní protest, tak tam očekávám, že ten průběh by měl být daleko serióznější. V pondělí jsme viděli, že mnozí organizátoři jsou z té dezinformační scény patří mezi takzvané dezoláty a e, bohužel teda někteří zemědělci se vlastně nechali napálit, připojili se k těmto protestům, někteří z nich si to pak uvědomili, z těch protestů předčasně odjeli. Mě ta situace samozřejmě velice mrzí a přijde mi to hlavně neférové vůči těm zemědělcům, kteří pak sami říkali, že jim ten protest byl ukraden. No, ale kolegovi mluvíte skoro, kdybyste radil vládě, protože když mluvíte o dezinformační scéně a dezolátek, jsou takové ošklivé výrazy, které mi připomínají, jak se mluvilo třeba v 50. letech o zemědělcích. Já musím připomenout, že zemědělci jsou už po druhé během 100 let diskriminováni a vlastně jsou státem tlačeni k tomu, aby v podstatě přišli o své živobytí. A označovat je za nějaké rusofily je velmi dětinské v okamžiku, kdy v těch 50. letech oni byli kolektivizováni právě ve jménu Ruska a teď znovu oni přicházejí o svoje podniky a znovu ve jménu Ruska. To velmi zvláštní. No, tohle je ekonomka Markéta Šichtařová, ta taky nestačila věřit svým vlastním uším ve studiu. Co leze ze Štěpána Křečka, co je to za pomatence, ale já bych ji opravil, to není dětinský, je to odporný, je to, je to odporný a totalitní, co tady předvádí jak vláda, tak její poradci. Všimněte si, ale jak to převzala hlavně média, tu jejich interpretaci obludnou, že teda jsou to nějaký dezoláti a dezinformátoři, ale oni ko nemenovali téměř. Já bych se ptal, a kdo to je, prosím vás, teda ten dezinformátor? A kdo je to ten dezolátor, který, který to organizuje? Kdo to je? Ne, no tak to všichni víme přeci, to jsou dezoláti a dezinformátoři, tomu se říká tautologie, když, když, prokazo, když něco prokazujete prokazovaným. Já jsem Petr, protože se jmenuji Petr. A proto jsem Petr. Chápete to? Tohle fakt není, tohle fakt není možný. Tak já už fakt jediný, co si přeju, ať tahle ta fialovská banda skončí co nejdřív, protože jim je úplně všechno jedno. Fiala ví, jak je zoufalej, vidí, jakou ekonomickou spouž za sebou zanechává, jakou nedůvěru lidí za sebou táhne a jemu už vlastně zbývá jenom tady ta zoufalá nenávist, kterou prostě šíří do společnosti a dělá to jedině, protože doufá a věří ve svý naivitě, že tímhle tím zůstane u moci, ale voliči od, od, koalice spolu prostě utíkají, protože i na ně je tohleto moc, tohle nikdo rozumný nemohl chtít. Já chápu, že možná nemálo lidí chtělo změnu, ale tohle nikdo zdravej, mentálně zdravej nemůže vážně chtít. No, oni v Petr Fiala, ministr výborný, všepánčeš a, a tak dál, dozvěděli jsme se, že v podstatě to řídí Putin. Já jsem si myslel, že všechny ty traktory, že přijede Putin do Prahy. Víte, že, že teď se říkalo, že už je teda mrtvý, má rakovinu a tak, a, a že vlastně ho zastupují dvojníci. Jsi říkal, tak dobře, tak možná do Prahy teda přejdou ty traktory a na každém traktoru bude sedět dvojník Putina a bude to řídit. No, každopádně tady je taková mapa těch protestů zemědělských. Jestli tohle to všechno řídí Putin, tak teda má Evropa se sakramenský problém. Ale víte, co je na tom geniální, na té jejich argumentaci, nebo spíš ne, argumentaci? Vláda říká, že ti, co protestovali s traktorama v pondělí, jsou špatní, dezoláti, šváby. Ti, co budou protestovat ve čtvrtek, jsou dobrý. A když se na to podíváte, tak. Ti, co protestovali v pondělí, tak protestovali proti Green Dealu, proti byrokracii, protože pro ně prostě už podnikatelský prostředí nedává téměř smysl pro ně, aby podnikali. Ti, co budou protestovat ve čtvrtek, protestují proti Green Dealu a proti byrokracii, protože pro ně už podnikatelský prostředí nedává smysl. Chápete to? Ale ti jsou, ti jsou dobrý, a my jsme se dostali do takového bizáru s Fialou, že podle mě teď sedí ve Strakovce Petr Fiala nad mapou Česka a plánuje jim tu trasu, kam oni pojedou na ty hranice a kde se propojí s těma evropskými protestama. To je, to je vlastně první protivládní vládní demonstrace zemědělců. Petr Fiala vlastně a jeho vláda to podporuje, takže po protivládním turné Prvního vicepremiéra vlády Víta Rakušana tu máme protivládní vládní protest zemědělců. Já bych řekl, že se bavím, tohle jsme tu ještě nikdy neměli. Já bych to neřekl do Petra Fialy, i když jsem do něj velký naděje nevkládal. Tohle bych do něj fakt neřekl, že je to takovýhle borec. Ale já už si fakt jenom přeju, ať skončí, ať zmizí do Brna a nikdy o něm neslyšíme. Tohle je fakt Fialovej hnus a já jsem to doteď neříkal. Každopádně tomuhle tématu se věnuje i nová férovka, kterou jsme s Honzou Kubáčkem natočili včera. A tu můžete poslouchat na platformě Gazety.com nebo Apple Podcastech a Spotify. Tak. Tomáš Dezolá, Ježíš Maria, tady mluvím o Dezolátech a už, už jsou i tady u mě. Jezdíte v traktoru, jste zemědělec, jste zemědělec, tak jezdíte v traktoru, ale stačí v něm dojet do Prahy, podporujete Rusko, na to nestačí 8 nebo 9 tří základní školy. Nestačí. Tohle musí... Já si myslím, že tohle toto... Víte, náš prezident chodil do, na akademii Klemen, Antonína Zápotockého. Na akademii Klementa Gotwalda chodila pro změnu jeho manželka Politručka. Vybrali si dobrý školy, ale... Já nevím, jestli vůbec i ta akademie Antonína Zápotockýho by na tohle stačila. Fantom, fantom, fialový komouši a totalitáři se vybarvují stále více. Demonstranti jsou příznivci Ruska, teolog určuje, kdo je pravý zemědělec, Vondra a Fejropis. Máte pravdu, Hubero Kororo? Dobrý večer, Saša, jak má ty vousy, tak všimněte si, že jeho ústa připomínají starou, nehezkou... O. No, já bych řekl jinou věc, já jsem já jsem se teď na něj samozřejmě sledoval, oni se mu nějak už zavírají v oči, jak se mu dobře daří v tom Bruselu, mu se asi sám na sebe nemůže koukat. A vzlášť po tom vystoupení v neděli, a já mu naprosto rozumím a chápu ho, to bylo skutečný dno. Ožrala nula, předpokládám, že vy si užíváte tady v té chatičce, a nebo tam skováváte traktor. Myslím, že budete odhalen taky. Každopádně, mám samé správné názory a šířím správné narrativy, tak je to v pořádku. To jsem rád a takovýchhle diváků, uvědomělých, si samozřejmě přeju co nejvíc. Bernika Peštová, dobrý večer Petře, je normální, aby pan Vondra o někom řekl, že je kolaborant a média mlčí nikde nic, kde jsou investigativní novináři, nejsou, podporují svoji vládu, které předtím pomáhali k moci, a když se tohleto stane, tak se to přejde úplně jako by nic. Je to normální, protože Ze Zdeňka Jandejská je třídní nepřítel, jak Saša Ondražek. Je to agrobaron, tím je to špatný. Je to, je to velký zemědělec, ano, on patří mezi zámožné lidi, vybudoval velkou zemědělskou firmu. Pro Boha, já myslím, že by jsme spíš lidi, kteří něco dokážou v podnikání poctivě měli, měli obdivovat, ale On je teď agrobaron a já ještě čekám už, kdy přijde slovo kulak od ODS, kdy přijde slovo stroskotanci a kdy přijde slovo samozvanci. A pak už bude totálně vymalováno. Pepa a soudruh Klement Fiala. Bylo by to vtipný, kdyby to nebyla národní tragédie Miloš Mužík, Zdravím vás, Petře, je ČT24 ještě česká? E, o tom silně pochybuju, protože já když jí, tak jako na zkoušku, já mám smůlu asi, já mám na sobě nějakou kletbu, si myslím už. Kdykoliv já ji zapnu, tak tam je projev Zelenskýho. Já si myslím, že mě, že mě, trestá už pán Bůh. Někdo mi to prostě dělá, jako vyhlíci mě, Nevím, jestli, to taky, jestli, bych to nemohl považovat za stalking, ale myslím, že už moc ne. Zdeněk Vávra neroznášel Vondra místo sami z udání po odděleních STB. Propadal se na dno, je mi ubožák, jakého svět neviděl. Já jsem si z toho dělal taky takovou smutnou legraci, co jiného nám zbývá, než smutná legrace, když tohle to sledujeme že se vrátil asi do doby přesně v 80. letech, do totality, kdy teda možná roznášel ten samizdat a že si teda řekl, tak řeknu tak. A, a, já jsem to tady kolem jsem chodil Prahou, městem a najednou mi to někdo prostě šoupnul. Já nevím, já nevím, kdo to byl. Nevím ani, jestli je to pravý, ale rád bych vám tady z toho přečet, že někdo je pro kolaborant. Uh, je to, je to Já je to tak blbý a tak tak odporný, že jsem si řekl, jestli mu to nepostrčil náhodou Putin. Jestli prostě Aleksandr Vondra tady někde nechodil Prahou, vyhlíd si ho Putin, šel za ním, postrčil mu to, řekl mu, hele, tohle je dobrý kompro, protože věděl, že to je samozřejmě levárna. No jo, jenomže Putin nezná úplně mediální situaci v Česku a říkal si, tak... Ten blbec s tím přijde do televize, ocituje to tam a všichni se na něj vrhnou, protože Česko je demokracie a má ty demokratický správný média nezávislí a ten chlap skončí po tomhle. To nemůže přežít demokracii. Vidíte, jak se Putin splet? Nic se neděje. Jedeme dál. Je to dobrý. Saša Vondra je pořád sympatický chlapík a dizident. Eduardo Florisimo. Co říkáte na to, jak v různých státech Evropy neustále někdo volá po aby se armády připravovaly na blízký útok Putina na celý západní svět? Jestli oni si to taky nepřejí, no, já pár, pár chorých mozků si to může přát. Já myslím, že se teď všichni spíš bojí, když, když se ukázalo, že Putin v podstatě uzbrojí západní Evropu, nebo Evropu minimálně a Členy, členy, Evropské NATO. Dokonce uzbrojí i v kombinaci s Amerikou, protože Amerika prostě, kromě toho, že se tam zadrhla pomoc Ukrajině politicky, tak se samozřejmě zadrhla i materiálně. Prostě Amerika vypráznila svoje sklady a nestačí se vyrábět, protože prostě dlouho nebyl žádný konflikt, který by, který by znamenal takovouhle intenzitu spotřebovávání munice. Víte, já, nej, já jsem nikdy neměl nic proti armádě, já jsem realista, takže já mám armádu, já ji považuji za, za to, armádu potřebujeme. Potřebujeme silnou armádu, jasný, zvlášť z naší historií. Ale myslím si, že úplně nepotřebujeme někoho, jako je náčelník generálního štábu Řehka, který eh, asi si řek, že bude trumfovat ministrní obrany Černochovou v té příšerné proválečné rétorice, tak to si myslím, že nepotřebujeme. To, že máme mít silné armády a to, že se nemáme spolíhat při našem bohatství na Ameriku, tak to, to je pravda. 71 Mareček. Paní Černochová plus Drábová duo <laughs> nukleár a tak. Já to viděl, sakra, to se... Uh, to je guilty pleasure. Ondra N. Kdo jsou fialovi rodiče, ten totalitní bolševismus musel pochytit už v rodině, jenom školy mu to dát přece nemohli? Netuším. Já bych to řekl takhle. Petr Fiala se radikalizoval a je z něj extrémista obyčejnej. Dva roky stačily k jeho radikalizaci a bohužel je to tak. Problém je, že se s ním radikalizují Nové vlády, ti se ho snaží trumfnout a radikalizují se s ním samozřejmě i vládní média. Ty to jenom přebírají, tu interpretaci i rétoriku. Jan Portl, jste velice moudrý muž, oh, váš rozhovor s panem Lukavcem byl v topu, ať se vám vyplní Itálie a přeji spousty streamů a podobných rozhovorů. Díky, no já jsem vlastně dělal nedávno rozhovor s Tomášem Lukavcem, bylo to zá zábavný, bavilo mě to. Líbí se mi tam, že jsou tam otázky od, od diváků a lidí, kteří sledují jeho rozhovory. Takže to je pravda, můžete se na to podívat. Každopádně vyplní Itálie, Itálie se vždycky vyplní. Takže děkuji vám za, za přání. A ať se daří i vám samozřejmě. RK, zemědělci EU stávkují. Teď to budou v EU řešit, usoupím něčem a naši ministři budou tvrdit, že to zařídili oni jsou marní v čele s dezinfo vondrou. Evropská komise už samozřejmě ustupuje, protože když se podíváte na tu, tomuhle říkám, ale opravdu uh, a tak, to je, to je invaze traktoru. Tak samozřejmě toho se lekla Juršula, soudružka, která teda jinak, uh, jí to nevadí, že zničí Evropu, zemědělství, autoprůmysl, těžký průmysl, to jí vůbec nevadí, ona má svůj plat uh, jistý. Uh, ale teď se i ona nebo další členové Eurokomise lekli a samozřejmě začali ustupovat. A začali ustupovat i národní vlády různě podle toho, jaký mají pro zemědělce regulace a tak dál. Takže samozřejmě, že už se lekli. Mladí a svěží. A mimochodem máte pravdu, ona už se lekla i naše vláda, a víte, že teď připustili to, že by, se, že by zemědělci nemuseli danit dotace. Což je, vezměte si, jako logický nesmysl. Dotace už je v podstatě daň, ale teď ji ještě zdaníte po druhý. Mimochodem, myslím, že se zemědělský dotace daně jenom u nás a na Slovensku. Navíc je potřeba říct, že naši zemědělci spousta pitomců, kteří vůbec nerozumí, nebo já taky nejsem zemědělec, ale chápu, že naši zemědělci nestvořili společnou Zemědělskou politiku Evropské unie, ta byla stvořená už v 50. letech. Oni do toho prostě naskočili, když jsme vstoupili do EU. E, ta zemědělská politika společná, plná dotací, nebo založená na dotacích, je samozřejmě perverzní. Nikdo už neví, co kolik zemědělství stojí. Za socialismu se tomu říkali e, subvence, teď se tomu říká dotace. Naši zemědělci jsou tady v tom prostoru středoevropským ještě znevýhodnění tím, že ty dotace, ku příkladu, mají nižší než Poláci, protože tak, jak si to každá země podle své struktury ekonomiky vlastně vylobovala při vstupu do EU, my jsme tradičně průmyslová země, tak naše vláda nebo tehdejší vlády logicky kladly důraz na, na průmysl. Dává to smysl. Ku příkladu Poláci a nejen oni kladly důraz na, na, na zemědělství, na, na to, aby měli polští zemědělci co nejvyšší dotace. takže... Proto i s tím bojují tolik naši, naši zemědělci. Mladý a svěží, připím Barolem na definitivní přechod od rohlíku ke konkurenci. Nefaním Jandejskovi, ale nemám potřebu se nechávat jako zákazník poučovat. Obchodníkem o politice e-shopu je habaděj. Barolo. Vy si žijete a vy jste tady dvě věci. Samozřejmě, ta, to, co předved čuper majitel rohlíku, ta. ta to politický gesto najednou, že teda nebudou brát e, produkty od, e, od farem a společností, které vlastní Jandejsek, a, ale řekl, ale není to žádný politický gesto pro Boha. My už od rohlíku doma taky nic nikdy nekoupíme. Občas jsme něco kupovali, už, ale nikdy už kvůli tomuhle ne. Já taky ne, ne neříkám, že mám Zdeníka Jandejska doma, doma na plagátu, ale je to prostě člověk, který něco vybudoval, ale hlavně to co, to, co, udělal Aleksandr Vondra, a nejen on, to už je jako nejhorší faul, ale i to, co udělala vláda a nejen na něj, to je prostě příšernost. A je jedno, jestli přesně, úplně chápu, že Zdeň, Zdeňkovi eh, uh, nefandíte. Víte, co je ještě taky zajímavý? On býval poradcem Mariany Jurečky, když byl ministrem zemědělství. Ale to byl dobrý Jan Dejsek. Teď je to dezolát Jan Dejsek. Stejně jako máme Farmáře a traktoristy, kteří teda protestují v pondělí, ti jsou taky špatní, ale ve čtvrtek jsou to ti dobří. Já mám pocit, že už jsme se tady v Česku zbláznili během a stili jsme to opravdu během dvou let po nástupu Petra Fialy. Tomáš Vlček, a co když vládě dojdou pro Rusáci? No, víte, abych to spíš otočil a řekl bych, Začíná se mi zdát, že v Česku přibývá prorusáků takovým tempem, že jestli bude nějaký cenzus, tak zjistíme, že tady je 10 milionů prorusáků, protože to, ty všechny nesmysly, které nám fialová vláda vypráví a o kterých nám lžou, tak a když jsme se dostali už do stavu, že jakýkoliv nevládní názor je proruský, tak s tím, jak vládě ubejvají voliči a příznivci, tak logicky tady přibývají produsáci. Za chvíli, to bych si přál, aby bylo 10 milionů produsáků, neboli, aby tady nebyl žádný volič pěti koalice. Za to, co předvedli za ty dva roky. A způsobili nejen v český politice, ale i společnosti. Stanislav Kohout, fanoušek 2XL, díky za komenty. Dnes popím k vašemu skvělému streamu. Tynáci vody Manduria a Byzantium 2020, tak si to užijte, e, prosluněný Primitivo z jihu Itálie. Georgis Fasulis. Ostravský verše. E, zdravím vás. Není traktor jako traktor, měl by mít i vládní faktor. V pondělí těch zlých byla většina. Jan je dostal přímo od Putina. Ty čtvrteční ale budou mít hodná kolečka, najednou přijede možná i Jurečka. Vidíte? E, Mimochodem, když jsme znovu u té příšerné rétoriky a denunciace těch pondělních e, zemědělců, tak samozřejmě e, taky jste zachytili ty titulky směrem k Jandejskovi, načerpal 2 miliardy korun na dotacích. Jasně načerpal, protože je takový systém. No ale vzpomeňte si, není to tak dlouho, když premiér Fiala vyrazil na tu farmu, na tu farmu e, bratra ministra Jurečky, kde, jsi, kde, se v oblík do těch pytlů igelitových. Vzpomenete si, že byly v médiích titulky, že Lukáš tuším Jurečka, nebo prostě bratr ministra Jurečky, že načerpal 100 miliony dotací? Ne, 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 a to jenom bych tak řekl, tohle to má být vláda, která vyhlásila boj s dotacemi. Konec dotací. Tehdy se to nestalo, ale teď najednou tady máme v podstatě kulaka. Z Jandejska je regulérní kulak, protože prostě udělal to, co patří k demokracii, udělal nebo účastnil se a spoluorganizoval protest proti vládě. Pro boha, v každé demokracii normální vyspělí, tak je zvykem to, že sotva k moci usedne nová vláda, už někdo proti ní demonstruje a protestuje, už si přeje demisi, protože to není jeho vláda. To je úplně normální a běžný, ale teď už je to pro ruský, dezolácký a ruskošvábský. Milan Franz, máte pravdu, tenhle týden byl opravdu výživný. Bohužel. A když jsme u té výživnosti, no tak mám tu tady takovou hezky výživnou věc taky, Týká se Pepy neboli prezidenta Petra Pavla. On vyměnil šéfy své kanceláře prezidentské, teď mu to bude vést. A další, což je správný aspekt Institut. je garantem správného vládního myšlení pro západního. A pojďme se podívat, co on vyhlásil. <laughs> Nový kancelář Vašina, chci, aby se o dění na hradě mluvilo dobře. No a hned se mu to vyplnilo. Pojďte se podívat. E15. <laughs> Kolářův dvojí metr kritizuje Čínu, ale zároveň pracuje pro lobbysty Huawei. Klienty neotajním říká, no jasně, že ne, Petr Kolář, Ježíš Maria, ten si dělá, co chce úplně. Teď je to prezident, nejvyšší ústavní funkce, patří mu teď Pražský hrad, tak si může dělat, co chce, brát prachy od všech, od amíků, od Číňanů, to je jedno, nebo samozřejmě, jsem prezident a vidíte, já si myslím, že na Pražském hradě se prostě furt větrá a že nějak se jim nedaří zavřít ty okna tam, protože tohle teda už je slušný fičák. Tohle to je skutečně člověk, který vede našeho prezidenta. Podívejte se na to, ale co byste chtěli od Petra Koláře? Ale já tady mám další věc, která vypadla z hradu a to je úplně neuvěřitelný už. E, šéf politického odboru, vnitřní politik, šéf, šéf odboru vnitřní politiky, což se mi fakt strašně líbí. To, to je taky jak z roku 82. Tomáš Lebeda dal rozhovor o Lidovkách o, k tomu euro, k tomu projevu novoročnímu Petra Pavla, kde, kde, kde hodil teda do, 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 vlády ten granát jménem euro. Euro jsme nevytáhli v ničím zájmu, říká Pavlu, v politický poradce. Kdo jiný by to měl připomenout než prezident, už to je trošku zajímavé, že zrovna prezident bez exekutivní funkce, neekonom, člověk, který se nikdy ani neotřel o politickou ekonomii, tak najednou kdo jiný by měl teda vykopnout téma eura, národní měny. Dobrý, ale teď jako tohle je pecka. Jaké máte důvody k přijetí společné evropské měny? A poslouchejte. Mezi ekonomickými argumenty najdeme ty, jež hovoří pro, ale i proti. Zde tedy, řešení nenajdeme. Musíme se na to dívat politicky a skoro říct soudruzi, eurem nesplatí vyspělá část Evropy. Otázkou je, jestli se k tomuto prestižnímu klubu chceme přihlásit, nebo jestli máme pocit, že jsme objevili nějakou speciální českou cestu, která je výhodnější. Mně se zdá, že první možnost je správně. To je nepochopitelný. Takže my nemáme případně euro přijímat, ve vlastním národním ekonomickém zájmu, tak, aby nám ta měna pomohla ekonomicky. Ale je to další symbol politický, jako soudružské gesto prestižnímu klubu, eurozóně, že teda my se taky přihlásíme, i když to bude pro naši ekonomiku špatně a bude nám to případně škodit, což mimochodem koncem roku uvedla nebo konstatovala ta každoroční zpráva České národní banky a ministerstva financí, která vůbec nedoporučovala Nedoporučila ne, ne, vstoupit do toho kurzu e, RM2, což je předpříprava přijetí eura. Tak teď tady máme Tomáše Lebedů, politického operace Petra Pavla, který řekne, teda, že vlastně bychom to měli posuzovat jenom politicky. A mě by zajímalo, teda prestižní klub Euro. Všichni ekonomové vědí, že Euro je nedotažený projekt. To je, to je v podstatě projekt, kdysi západního Německa a francouzů, tak to začalo. Francouzi zjistili, že nikdy neporazí západní marku. Západní marka diktovala celý Evropě. Francouzi toho měli dost, protože zjistili, že nikdy nebudou makat tolik jako západní Němci, tak prostě řekli, dobrý, tak uděláme společnou měnu, my to překrém politicky, vy, vy, ekonomicky. Uvedla se do, do, praxe, nebo uvedlo se do praxe euro a teď samozřejmě, ale už nebyla vůle dál, Udělat teda, eurozóna má měnovou unii, ale nemá politickou ani rozpočtovou nebo fiskální unii. A viděli jsme to, když byla řecká krize, co se stalo, když euro málem skončilo. Celé, celé to řešení pak bylo samozřejmě příšerný, to, jak se vyřešila, vyřešil ten řecký problém. Ale prostě euro není dořešený, to není plnohodnotná měna v tomhle ohledu a není k tomu vůle už ani. Navíc jsme teď zjistili, že, že euro už není to euro, ke kterému jsme se jako přihlásili, že někdy jako k němu budeme teda směřovat, když jsme vstupovali do EU, protože už tam jsou i dluhové závazky jednotlivých zemí za jiné země. A teď najednou teda politická záležitost. Mě by zajímalo, jestli třeba Švédsko nebo Dánsko, jestli to nejsou prosperující země, já teda bych se radši vydal cestou klidně Dánska, pokud je o ekonomiku, než teda Řecka, který ale v eurozóně je, tak řekněte mi, kam na to na Pražském hradě choděj. No ale na Pražském hradě to, tomu dali celou krásnou tečku, klasickou, pavlovskou takovou, milou. Petr Pavel se rozloučil se svojí předchozí kancelářskou Janou Vohralíkovou Takhle vybrali: Podívejte se ještě jí usměvavou fotku. Já si myslím, že ty poslední týdny nebo měsíce se úplně na Pražském hradě nesmála, ale do, dobře, děkuji Aně Vohralíkové za všechno, co pro mě kancelář prezidenta republiky a pro tuto zemi udělala. Nevím úplně, co udělala pro tuto zemi, ale na ten konec je krásný. Přeji mnoho spokojenosti v osobním i pracovním životě. Dveře na hrad bude mít vždy otevřené. Já mám takovou kasířskou otázku, kdo teď vlastně na Pražském hradě otvírá a zavírá dveře, protože jsme se dozvěděli, Petr Pavel říkal, ne, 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 prosím vás, Petr Kolář, to není žádný tady prezident a to, to je vlastně jako je externista teď a Jana Vohralíková mu teda sebrala prý i vstupní kartičku, tak já teď nevím, i, i prezident Kolář musí zvonit dole u dveří, když přijde do práce na Pražský hrad, aby rozdal úkoly Petru Pavlovi a dalším, nebo jestli už tu kartičku dostal, nebo jestli je teď vrátím Pepa, já nevím, já už se v tom nevyznám. Docela by mě zajímalo teda, kdo u těch dveří stojí, nebo kdo je u toho, u toho zařízení, kde, když zazvoní někdo, tak vy otevřete dveře. Ale snad nám to hrad sdělí, protože, jak říkal nový kancléř Vašina, o této chvíle, prosím vás, o Pražském hradu jenom hezky. Mateša je Alex DJ, Fiala s Křečkem se zbláznili, no to teda, mladý a svěží znovu, co říkáte v partii na Gregorovou, chtěl jsem říct, že je to adept na Lenochoda, ale pak jsem viděl Vondru a teď Křečka, je to konkurence panečku, no konkurence v tomhle ohledu to je, já teda jsem ji teď neviděl, viděl jsem ji před časem, to je, já si, že to je, kdykoliv ona přijde někam do televize, že je to vlastně vysílání v rámci nějaké inkluze nebo, nebo něčeho pro specifickou skupinu lidí. Já, jinou ji pojmenovat, nevím, nevím, kdo to je, ale je to něco neuvěřitelného. Ale teď jsem ji neviděl, ale věřte, že Gregorová pirátka je... Ano, je to bizár, klasický pirátský Bizar. ale není to nenávist. Já se já jsem ji neviděl šířit nenávist. Ono je, ono je prostě bizár. Řeknete si, co se nám to tady stalo, že, že takovouhle stranu prostě může volit a dávat jí setrvalé podporu 10% lidí, ale je to tak. Ale já tady mám něco mnohem odpornějšího. Na Lenochoda, nenechte si to ujít. Omlouvám se vlastně, že tady já už taky šířím nenávist, ale já to, já to nepíšu, já to nedělám, já to nerežíru. To prostě naše vláda. Zboží vůle frajer, Pozdrav. Lidovky zmínili, že v kamplice v kámoš mlčky luží miliony pod nosem 93 let, 90, 93 letá důchodkyně s Panamy. Neroste premiér do Bidna. To máte pravdu, že roste. Já jsem to čet, vzpomněl jsem si, já jsem byl v Panamě před Ježišmarja 20 lety. Podal jsem panamský průplav a Panama City tam, tam, vystoupíte prostě z letiště a víte, jak to perfektně funguje. Takže to mě, to mě pobavilo, třeba 90 letá důchodkyně s panami v té kauze už taky funguje. No, tady se nám odví, tady se nám hezký český příběh. A já jsem si jistý, že téma kampeličky nebo kauza kampeličky nekončí. Miloš Mužík. Fakt mě štve, jak vláda, média a blázni na X rozdělují svými názory lidi. Tohle fakt nepamatuju, co se dneska děje. Je mi z toho blbě, jak dlouho to bude pro Boha trvat. Já to nechci. Já s vámi naprosto souhlasím. Já to taky nechci. Nikdy to nebylo, je to horší a horší. A samozřejmě prostě Petr Fiala to živí, tohle. Žádný premiér a žádná vláda tohle nikdy neživila. Ano, všechny vlády vždycky měly svého politického nepřítele v opozici a ve své politické konkurenci. Jasně. Máme tady už dlouhou dobu i, tak bych řekl, permanentní negativní kampaň, ale ta vždycky byla mezi politiky a mezi politickými stranami. Může se nám to nelíbit, ale je to tak. Ale aspoň to bylo mezi politiky. Ale Petr Fiala a jeho vláda je skutečně první vláda, která začala pouštět cíleně a šířit tu nenávist do společnosti, do voličů, ne už jenom do svých politických soupeřů. Víte, já jsem si, teď, když jsem sledoval Petra Fialu, jako obludnost šířil do médií a do společnosti a na sociální sítě v souvislosti s tím, s tou traktoriádou. Vzpomeňte si teda na toho nenáviděného autokrata Andreje Babiše. On měl proti sobě dvakrát plnou letnou. Jaká byla tehdy jeho reakce? Demonstrovat patří prostě k demokracii, je to jejím základním principem a pilířem. Jestli lidi chtějí je protestovat proti mě, no, tak ať protestují. Nikomu neřekl, že je dezolát, že je šváb a tak dál, ale správný demokrat je Petr Fiala a Andrej Babiš je totalitář. Tak tohle to jsou všechno věci, které by si měl člověk dát na váhy, až se budeme rozhodovat v těch příštích sněmovních volbách, komu hodit hlas. Robert Drtina, zemědělec z Moravy přijede z východu a je špatný. Zemědělec od Aše je super, protože přijel od západu. No, možná taky já bych se bál, aby to někdo nevotočil, protože zemědělec, který sednul na traktor v Aši, nebo u Aše a jel do Prahy, tak jel na východ, čili jel pro východně, je pro východní, je pro ruský, je to šváb. No a zemědělec, který vyrazil traktorem z Moravy, tak je pro západní, protože jel pro západním směrem, jel na západ do Prahy. Tak je dobré, je to velký zmatení, nikdo už neví. Až ve čtvrtek, které vyrazejí ty správný traktoristi na ty hranice, aby se líbí jako taková přeshraniční soudružská pomoc, jak to prezentuje vláda, že to bude moc hezký, přátelský gesto, oni vlastně nemají nic proti vládě. Vlastně je to, je to snad na podporu fialové vlády dokonce, bych řekl už ten protest. Tak bych jim nedoporučoval, aby, aby jezdili východním směrem, protože můžou se stát švábama, dezolátama okamžitě. Jakoby Štěpán Křeček se doma zamyslí a bude zle. Karel Benák, myslíte, že Jan Cemper a podobné ověřovací spolky prokážou pravost Jandejskova kolaborenského dopisu, anebo potvrdí, že je Vondra dezinformátor a hnusný denunciant? No, kdyby to vlastně fungovalo teda, jak má, jak, nám, jak se vláda zaštiťuje tím bojem proti dezinfu, tak jestli by měl mít někdo pevný termín u Vítka Rakušana v krytu na ten obosměrný rozhovor, tak je to vondra, protože to je dezinfo opravdu nechutný a já prostě Vítkovi Rakušanovi věřím, to je čestný chlap, to je rovina, ten by nikdy nikoho nepodrazil, není to žádný levák, co řekne, tak je pravda, tak si myslím, že Aleksandr Vondra má termín tak příští týden na vnitru, někde ve sklepě, v krytu a Vítek si ho proklepne. No samozřejmě, že z Jandyska se budete dělat prostě dezolát. A i když dezolát není, tak bude dezolát, bude agrobaron, načerpal dvě miliardy dotací. Špatně. Tibor Kindl, jen by mě zajímalo, kdo vám minule ukazoval do okna ten namalovaný prostředníček, neutekl zase JXD z léčebny drogově závislých. Já nevím, je to možný, ten je na tom asi špatně, ale vidíte, taková skvělá reklama, publicita, já to podporuju, když, když se sem dobývají lidi, jako asi kvůli chtějí být u toho vysílání, tak šmarja za chvíli si je budeme muset platit, aby, aby no, jinak bychom si je museli platit, aby tady byli, tak ale jestli je XD, nevím. No, Mateša je ještě jednou, si tak říkám, Krisa z Kolína je někde zalezlá, není vědu, není slechu. Jestli on se nechystá položit všechny, aby pak ze všeho vyšel jako komunikující vítěz, no, já myslím, že teď jste se dostal do hlavy a duše víta Rakušana. Samozřejmě, že tak, jak to popisujete, to je, to je ten záměr. Prostě jede první vicepremiér vlády, jede proti vládní turné. Furt ještě. Uh, já jsem koukal na nějaký ty fotky z těch sálů. Mám teda, začínám se bát, že už se tam vyjdou jenom uh, jeho ochranka a tajný. Za chvíli už to asi pojede jenom pro ně. Nevím, jestli jsou to ty policajti, co hlídali toho jeho Putina v tom vaku tady na vnitru. Ale jasně, že, že Rakušan, on si, to, on si, to, několikrát už vyzkoušel, jaké je fiala měkejš. Všimněte si, prochází mu to dál, a samozřejmě, že, to, že, že, míří na to a, prostě chce, chce být premiér, o tom, o tom, žádná. Ale já tady teď hustou dvojku jsem sliboval. Je to udělalo velkou radost. Tohle to Fiala a Vondra jsou odporní, ale tady je poezie prostě ženská. Já jsem sliboval blondiatou poezii a černovlasou poezii. Jsou to, jak se říká, obvyklé podezřelé, ale udělali mi moc velkou radost. Člověk by ani nevěřil už, že to myslí vážně, ale on jo. Pojďte, Markéta Pekarová Adamová nasedla do kamionu, teda snad ve vší počet, počestnosti, nebylo to tady na tom parkovišti kamionáckým urudný, kde se dějou v kabinách pošklivý věci. Tady nasedla do kabiny kabionu, je to takový podcast, pojďte se, Oranžová vesta. No a musela se vyspovídat, jak tu už to u ní bývá. Samý hodnotový... Věd. Jenom tím chci říct, že když někdo nechce věřit tomu, že by se byl schopen Babiš opírat o právě třeba SPD. Tak už tomu tak bylo. Tak už tomu tak bylo, tak jako proč prostě, já nevím, jestli jsme nepoučitelní, nebo jestli asi myslíme, že SPD je jako horší než komunisti. Pro mě jsou ty strany na každá v něčem jiném je vlastně je velmi nebezpečná a jsou zajímavé. Jedna hudě, jedna hnědě. No, ale v obě pro ruské, což je důležité. Komunisti tady jako od začátku, a to myslím ještě za právě minul, minulém století vlastně, nehájili nic jiného, nám než ten asi ne ruský. Asi Soudružka Pekarová. No já bych řekl, tohle to je klasicky, ona je rudá i hnědá. Tohle to jsou praktiky bolševiků i nacistů. Budem prostě očerňovat konkurenci. No já bych řekl, ale že už teď víc a víc lidí vlastně si přeje, aby už se žádná vláda neopírala o top 09. Aby už v žádný vládě nebyl stan a lidovci. Protože prostě umíme počítat, víme, jak se nám žije teď za vlády Petra Fialy, víme, jak se nám žilo za předchozích vlád a jaký v nich byly strany, takže lidi nejsou hloupí, ale je tady ještě jedna, jedna chuťovka, to, to je poezie. Jsem Denuše Nerudová, jasně, že jsem mladá a pohledná. Jsem Denuše Nerudová a jasně, že mě baví odpovídat na Twitteru. Jsem Danuše Nerudová. A jasně, že jsem pořád pod drobnohledem, co si právě vezmu na sebe. Jsem Danuše Nerudová a jasně, že mě všichni říkají, že se do politiky a raději mám být doma, jinak budu špatná máma. Jsem Danuše Nerudová a jasně, že kandiduju do Evropského parlamentu. Jsem Danuše Nerudová. <laughs> no, já bych řekl jednu věc. Jsem Danuše Nerudová. Nevím, jestli je špatná máma, možná je dobrá máma. Já bych vypsal nějakou dotaci, sbírku na dotaci pro Danuši Nerudovou, aby mohla zůstat doma, aby už nás neobtěžovala a, a neotravovala tady tím. Tohle, tohle přeci nemyslí vážně, ale ona je, já nevím, jak to říct slušně, tohle ona myslí vážně. Víte, normálně bychom si řekli ještě nedávno, že to je fake, že to je parodie, že, že se někdo mstí zle Danuši Nerudové že je to nehezký, že je to nesoudružský. Ale ona tohle myslí vážně. Tímhle tím ona skutečně jde do eurovoleb. E, to je jako e, tak infantilní, já bych řekl, tohle by natočila nějaká 12-letá influencerka, která má trošku už problémy, takový ty předpubertální, e, ale ono, ona už, já vím, že je mladá a pohledná samozřejmě, ale už ne přeci jenom tolik. E, ale my <laughs> tady já tady mám lidovou tvořivost, takovou k tomu, která se povedla. Tamhle je Aná Netrebko a tady je Blbuše Nepotrebko. Já si fakt myslím, jestli něco nepotřebujeme ještě do tohohle všeho, tak Danuši Nerudovou, já bych asi přispěl na tu, nebo ne, asi určitě bych přispěl na dotaci pro Danuši Nerudovou, aby mohla doživotně zůstat doma protože teď tam je její manžel Neruda, víte, že on chodí doma v zástěře, peče chleba, nevím, kdo tam chodí, jestli nosí sukně, nevím, nevím, jak to tam mají tyhle ty genderové role, ale moc bych si přál, aby Danuše Nerudová mohla do konce života zůstat doma, nemusela natočit už jediný video do konce života, psát cokoliv na Twitter a tak dál. Myslím, že bychom si to zasloužili. No ale najde se pořád ještě při nejmenším jeden člověk, jedna žena, která, která to vidí jinak, Danuše Nerudovou a obdivuje. Tady vidíte květáková věra, poslankyně Stan, věra Kovářová. Paní Nerudová není nějaká, hej, počkej, je to vzdělaná dáma, rektorka, tak mi řekněte, jestli vzdělaná dáma, rektorka, vážně točí takovýhle videa. Já si myslím, že ne, ale ve stanu už opravdu jsou tak zoufalí, že e, tohle myslí vážně. No. Lenka H. Jak by Aleksandr Vondra hodnotil hodnotového Tomáše Čupra jako rohlíko barona, samej hodnotový absolvent Aspen Institutu, Fial Rakušan, Jurečka, MPA, Pavel? Vidíte, to je zajímavé, že Čupr ten je dobrý, když je to velká firma. Jan Dejsek je dezolát. Maria Orgoníková, dobrý večer, co říkáte na Řechkovo prohlášení o povinné vojenské službě. Kde to chce dělat, když nemá kasárna? Já nevím, možná by se dalo, dali vybrat nějaký prachy fialový záložny, z té kampeličky, postavit na Libaví nějaký stany. Víte co, ale zase já si myslím, že by to mohla být dobrá terapie pro tu současnou mladou generaci. Já jsem teď vážně... Petr Pavel má na hradě u sebe jakousi radu mladých. Já jsem viděl rozhovor s jednou z těch členek, to je jakási 20 letá, už holka, a ona prostě se tam opravdu vyspovídává z toho, že vyhořela už, že byla vyhořela a a je opravdu jak měla deprese a tak ve 20 letech. Kdy má být člověk, já si pamatuju, moje generace ve 20 byla, se těšila na celý život dospělej, profesní. Dneska jsou lidi ve 20 letech vyhořelí. Tak já si myslím, že ta povinná vojenská služba řeková, že by jim pomohla, zbavila by je těchto těch trablů a neměli by moc čas přemýšlet možná na to vyhoření víte, řehka, já nevím, jestli ho někdo ještě, je, je to, nešťa... je to ne... nešťastný, protože je to náčelník generálního štábu, či řekněme šéf naší armády a ten člověk vlastně lidem začíná být prosmích s těma, s těma jeho silnýma vyjádřeníma. Ať se armáda, ať je silná naše armáda, já si to přeju, ať je perfektně vyzbrojená, všechno, ale ať to dělá, klidu, v tichosti a nemusí nás strašit řehka každý týden, že se chystáme na jaderný konflikt a podobné věci. Don Papa, Petře, navrhují pro našeho básníka takzvanou, já vím, Seifertovu cenu. Ty narrativní básně nemají chybu a měly by být vydány kníže. Máte samozřejmě pravdu, Georgis Fasuli si zaslouží Seifertovu cenu. Já myslím, že, že i to může svěřovat k Nobelovce. Je to, jsou to krásné narativní básně, to se mi teda, ten termín se mi líbí, ten jde s dobou. Narrativní básně asi budeme muset, já už jsem to sliboval, že si ji zaslouží. Takže ano, zítra to můžeme probrat s Saverem ve Vilzonce je čtvrtek, takže vás nemine Vlzonka. 11,5 tisíce diváků, super. Mirek B. A Zdravím do Británie, Holec Borec. Jasná věc, překvapení, zatím v klidu čekám na osobu, která vyšle zásilku z bezpečné země. Poklona XTV, Mirek a Barbara. Díky, že se díváte i za podporu Jirka H. Pane Holče, bude, bude se dezolát přidávat do slovníků z češtiny. Dostávají pondělní protestující dotace od Putina. Ješňu pání dnes politice povinné nebo dobrovolné? E Dezolát se možná přidá do slovníku spisovné češtiny, protože dali jste se, nebo zmiňovali jste tady Europoslankyni Pirátskou Gregorovou. A vzpomeňte si, že ona, ona se účastnila protestů, když jsme u těch protestů, a měla ten transparent chceš prcat. A pak přišla někam do televize a ptali se jí, jestli si myslíte, že, že je to vhodné slovo pro Europoslankyni. A ona řekla, No, prosím vás, prcat už je dávno spisovné slovo. Tak jestliže je to takhle, tak v tom případě dezolát už je dávno spisovné slovo. Jestli dostávají pondělní protestující dotace od Putina, myslím si, že ne. A ještě upádí dnes politice povinné nebo dobrovolné? Já nevím, já bych, se nad, já bych se znovu vrátil k velikánovi Vondrovi a přeci on říkal, když teda jsme si měli takový e, nesprávný tendence si myslet, že snad brněnská primátorka by mohla šňupat kox, tak e, jsme se dozvěděli, že nikoliv, že to byl jakýsi bílej prášek, e, taky tehdy, tehdy šli kolem nějaký mladý lidi, podobně jako když dostala teď Aleksandr Vondra ten hanopis na jandejská sakra v té ODS, kolem se kolem ní se začínají motat podivní existence, tak, e, tak primátorka brněnská Vaňková někde taky stála, šli kolem mladý lidi, najednou no bílej, bílej, prášek, ale Vondra říkal, nic se nestalo, všichni se smáli, bylo to za, za bílýho dne, takže vlastně je to v pohodě. Jarha, keš by vymalováno, vygumováno, když je guma na hradě. No, když se podíváme na ten, a ten rok, který vlastně už teď Petr Pavel na hradě završí začátkem března, čili to měl před rokem inauguraci, tak ten účet za ten rok jeho je skutečně tristní. To je, to je fraška. Nic jiného. Takže já bych mu... Já vlastně už bych o toho čekal jediný, že snad probere třeba kritickou masu voličů z toho, že, že na hrad máme prostě volit lidi, jako je Petr Pavel. A teď nemyslím tu, tu toxickou totalitní minulost, to je jedna věc, ale teď mluvím o tom, že je to politicky absolutně neskušený člověk, u něho jsme teď záhy zjistili, že na tu funkci politicky prostě nestačí. Tak to by to si myslím, že by bylo tak, jak Petr Fiala v politice, nebo ve vládě zatím dokázal jedinou věc, a sice teda, že zavedl chorobný lhaní a, a, a tady tu obludnou odpornou rétoriku 50. let, tak Petr Pavel by za sebou mohl mít aspoň jeden úspěch a sice tenhle. Že už bychom na Pražský hrát jako prezidentem nejvyšší ústavní funkci zase jako se probrali z nějakého toho snu, že by to měl být Karel Gott nebo někdo, ale ne, je to nejvyšší politická funkce, tak si myslím, že bychom tam měli volit vyzkoušený politiky. Ondrajen. Ale vždyť Vondra kromě sosání nedokázal e, nikdy nic, No to máte pravdu, ale o to, víc tyhle lidi, o to víc tyhle lidi umějí samozřejmě kritizovat a zatracovat ty, kteří něco dokázali. Silvě Sajdová. Teď jsem viděla nový symbol ODS. Straka modrý pták z černal. No aby tam brzo neměli, nepřebrali logo té kampeličky fialový. Pavel Klein, zdraví Petře, proč jste ukončili férovku na Patreonu? Děkuji za odpověď. Protože jsme, my jsme testovali různé, různé platformy a aplikace a pak jsme si vyhodnotili po nějakém čase, kde vlastně se férovce nejvíc daří, kam za ní lidi, nebo chodí nejvíc lidí a vyšly nám ty tři platformy, které vlastně jsou od roku jsme nechali. Gazety Stokom, Apple Podcasty, tam jsme, jsme, dokonce nejposlouchanější placený podcast a Spotify. A na Patreonu prostě to... Řekli jsme si, tě, ty lidi, které, ty posluchače, které jsme tam nabrali, tak, tak nemá smysl to mít na pěti nebo dokonce šesti platformách. Budeme to držet na třech a, a ti, kteří byli na Patronu a na Hiro tak uh, určitě, když tak u Férovky zůstanou na těch třech současných platformách. Takže tohle byl, byl to vlastně test uh, komerční, když to řeknu. Uh, Lukáš drchal zdá se mi, že všichni čelní představitelé jsou také zemědělci. Už dva roky dělí zemi. Vidíte, to se mi taky líbí, takovýhle jazykový hříčky. Ale to teda máte zatracenou pravdu. Děli, zemi bohužel dělí dost obludným způsobem. 71 Mareček. Nevíte náhodou, kdy bude chtít zelený mužík z UA traktory? Neříkejte dvakrát. To se může stát. No, když jsme tady u Ukrajiny, tady má vlastně zprávy z fronty. Zajímavá zpráva z fronty, nebo týkající se Ukrajiny je průzkum mínění Evropanů, který si nechal vypracovat e, britský denní Guardian. A pojďte se na ten výsledek. 10, Evropanů, 10 Evropanů věří ve vítězství Ukrajiny, 20 v úspěch Ruska, třetina v kompromis. No a on vlastně dneska byl na Sien Prima News k věci rozhovor bývalým náčelníkem generál, generálního štábu Jiřím Šedivým, on v podstatě přiznal, že na, na, Ukrajině je patová situace, že, že, že prostě Ukrajinci, Rusy nevyženou ne, ne vojensky z toho okupovaného území a že si oni budou muset prostě tohleto uvědomit a pak se bude muset najít mírový řešení nějaký. A samozřejmě záhy nebo hned na to se nabízí logická otázka, dobře, ale to je realistický a velmi střízlivý zhodnocení situace. Jestliže to víme a všichni to vědí, tak máme my jako Západ dál podporovat něco, co víme, že nedopadne líp, že nedopadne jinak, ale protože na to vsadil všechno Zelenský, svoji politickou kariéru, tak ho ještě necháme se nějakou dobu probírat a necháme devastovat tu část Ukrajiny, budeme tam posílat svoje, svoji výzbroj a svoje peníze a Možná za dva roky ten účet bude, nebo na mapě ten účet bude úplně stejný, ale bude tam další 100 000 mrtvých a vyhozený peníze. Tak to je moje taková dezolácká logická otázka. A vidíte to mínění Evropanů? Jestliže tomu ve vítězství Ukrajiny věří 10 lidí, to souvisí s tím, jak, jak opadá ta podpora veřejnosti nejen v Americe, ale i, i v Evropě. Logicky, jsou to dva roky a e, my jsme vlastně, co tady chybí u západů nebo od západních politiků, aby nám řekli teda, co je vlastně cíl, co je, oni, o, oni já teď použiju ten jejich to, to fialovský odporný slovo narrativ. Naše vláda, a ne naše, převzala prostě zelenskýho narativ, Ukrajina, my musíme vyhrát. Ale co je to vítězství? Je teda porážka Ukrajiny to, pokud by se teď domluvili nějak na, na, na tom, že by to okupované území asi prostě nějak zamrzlo pod, pod ruskou mocí? Ukrajina by se soustředila na obnovu a budování toho těch 80 území, které ovládá. Je, je to porážka absolutní, nebo je absolutní porážkou jenom to, kdyby teda Putin si vzal celou Ukrajinu, to nikdo neví a tohle to nám naši politici dluží, protože my to celý platíme, ale oni samozřejmě se té otázky a hlavně odpovědi na ní bojí, takže ji vůbec radši nekladou, což pro mě je ten jejich největší zločin. Uh, oni by nám měli říct, dobrý, tak tohle to je náš cíl, proto podporujeme Ukrajinu teď a pokud se ne, ne, nepodaří splnit, tak se něco musí změnit, ale toho oni se bojí jak čet kříže. a Tady je taková opravdu ironie, dneska to vyšlo ohledně Ukrajiny. Ukrajina financuje válku proti sobě, nakupuje ruské LPG, čili do aut. Tak já si říkám, že už se tady na to můžeme vykašlat, na to trápení a být dezoláti sami taky ne, vrátit se k trenýrkový teplotě. Jestliže si Ukrajinci nakupují ruský LPG, tak no, dneska zrovna oznámila Evropská unie 13. balík proti ruských sankcí. Takže vlastně takováhle je na to e, reakce. Jinak tady mám tak trošku takovou morbidní e, lidovou tvořivost v Ukrajině, ale proč ne, když on, ono se na sockách začal šířit Fialovci začali všem, kteří mají nějaký jiný nebo nevládní názor na vládu a Ukrajinu a tak dále, tak říká, vláda Petra Fialy nemůže za vaše podělané životy. Já, já kolem sebe mám lidi, kteří nechtějí už fialou vládu ani den, ale podělaný životy nemají. A tak samozřejmě to byla otázka času, jenom kdy se k tomu dodá to B, a Češi snad můžou za posraný životy Ukrajinců, tak jak jinak to mohlo skončit než takhle. Jirka Maso je tu. Zdravím, viděli jste skvělou debatu Rakušana v Lípě. Vůbec se na jeho propagandu cynickou, kdy zneužívá lidi pro svůj vlastní politický prospěch, nebudu dívat, nejsou to žádné debaty. Pavel Smetana, nevíte, kdy nám Vondra přijde zrekvírovat živnost? Spočítejte si, jak jste bohatý, jestli spadáte do kategorie agrobarona, případně kulaka, pak vězte, že Saša nikdy nespí poslední dobou, takže brzo ráno někdy nebo později s večer bych čekal zaťukání na vrata nebo na dveře nebo zvonek a bude tam Saša. A bude se na vás koukat tak jako v tom na primě skrz ty zavřený oči. On už má oči trošku jako i nejslavnější asi kmotr ODS. On, skoro, on, on, mluvil se zavřenýma očima a Saša Vondra do, do toho zraje. Petr Gross, Petře, Pozdrav do Dánska. Zdravím. Tak Karlsson řekl po interview s Putinem, že pokud někdo chce v Rusku scénář, jako nastal po importu demokracie v Libii, Iráku nebo Afganistánu, chaos a vyzvládí musí být na drogách. Co myslíte? Tohle to má Tucker Carlson samozřejmě stoprocentní pravdu. My jsme viděli ten západní aktivismus, šíření dobra a páchání dobra v Libii, v Iráku i v Afghánistánu a všechny ty země jsme, když to řeknu hezky česky, rozjebali ještě víc, než oni vlastně drželi pohromadě. Byly to všechno, Libie, Irák byly nechutní diktatury, Saddam byl hrdlořez, který rozpouštěl odpůrce v kyselině, mučil je, Kadáfí byl Magor taky, ale ty země drželi pohromadě a my tady nejsme od toho, aby jsme tam jezdili nebo vyváželi aplikovat svoje Svoje vlastní politické zřízení a Afganistán ten byl jiný, to, to je, je země, kterou, kterou není schopen spravovat ani Kadáfi, nebo nebo někdo, jako, nebo někdo jako sadám. Ale do všech těch tří zemí, tam jsme intervenovali nebo západ, a všechny ty tři intervence skončily fiaskem, neboli situaci ještě zhoršily. My teď vlastně tady máme dozvuk do toho. Ze všech těch zemí vlastně vidíme migraci do Evropy a je to na základě těch, těch našich intervencí, kdy my si vždycky myslíme v naší nadutosti západní, že, že jsme nejlepší, že nikdo na světě nechce nic jiného než my, že všichni chtějí naší západní demokracii a pak to skončí tragédií. Takže tohle je naprostá pravda, bohužel, ale mě na tom fascinuje jedna věc. Naše nepoučitelnost. Všimněte si, když se podíváme, na ty tři země, Libie, Irák, Afganistán, v jak krátké době nebo v jakým krátkým časovým úseku šli po sobě. Libie byla někdy 2010, 2011, uh, Irák samozřejmě, tam byl, uh, Irák byl 2003, ten, ten, ten druhý na základě těch sfalšovaných důkazů o CIA, o, údajném, o údajných uh, biologických nebo chemických zbraních. Afganistán byl tuším 2002 nebo taky 2000, 2002. Takže to byla velmi krátká doba, všechny ty intervence se záhy ukázaly jako nejdřív problematický, záhy, záhy vlastně chaotický, neúspěšný, ale tak, jak jsme šli v těch pár letech, tak jsme to všechno vlastně opakovali jak přes kopírák a pak se divíme, co, jaký efekt jsme způsobili. Romanus Cvis, ve čtvrtek se traktor valí hodnotový stroj. Do EU vlajky jej market halí, Černochováku je jeho zbroj. Tahají na oji vla, vlečku, naložili fialu i jurečku. Na kombajnu doležal, výborný jim požehnal. Tady musím zatleskat, tohle to jsou, dneska je to tady Seifertovská soutěž. Georgis Fasulis teď určitě už tepe taky další verše, protože tohle to je velká konkurence, tak díky za to, to je super. Lenka Ambrožová, moc zdravím, pane Holce, já vás taky samozřejmě, Jan Juráš. Ono by bylo dobré se podívat, z jaký rodiny máme politiky, otec Nerudový STB, ano, tam to bylo hodně kovaný, Jourový STB, Teličky STB a víme, z jaký rodiny, Evondra Fiala a td. Já to nevím, u Petra Fialy neznám jeho rodinu, u Danuše Nerudový vím, že ona má jediný štěstí, že, se, že je, je mladá samozřejmě, pohledná a mladá, ale že kdyby se narodila dřív, tak nemám pochyby o tom, že by vyzrála ve stejný kádr, ve stejnou soudružku, jako, jako byla tradice v její rodině. Pavel Telička, tam je to zajímavé, že to byl ten člověk narozený v Buenos Aires prominentovi někdejšího totalitního režimu. To byl, to byl člověk, který byl pěstovaný jako, jako budoucnost jako nová garnitura komunistického režimu. A vidíte, dneska je to krásný taky jako demokratické hodnoty. Ale já historii rodiny Petra Fialy neznám. Ladislav K.H., to, co předvedli naši vládní činitelé ohledně pondělní demonstrace, je vrchol toho, co doposud předvedli. I když těžko říci, co je z toho hrozného, je nejhorší, já ještě ke všemu viděl a hlavně slyšel vondru u oběda. To vás nejspíš přešla chuť. Já tady mám... Nevím, jestli ta věc možná trumfuje ještě vondru. V něčem ano. No je, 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 je asi stejně odporná a hnusná, ale je to upřímní vyznání člověka. Je to jistý konzultant. A mě na tom děsí to, že, že lidi mají zase to v hlavě, opravdu takovou nenávist, třídní boj a opravdu 50. léta Petr Fiala je skutečně borec. A sice jistý Jiří Bulan, tady trošku se trápí na té foce, ale podívejte se, co napsal. Já jsem si to musel přečíst několikrát, abych věřil vlastním očím. On napsal, že, že ty protestující na traktorech v Praze budou e, v nich sedět napůl chudáci, kteří uvěřili ruské propagandě a z druhé půlky tvrdé jádro ruské páté kolony. Krajší koordinátoři e, jsou do jednoho napojení na Reichlovce, Trikoloru, Raptor TV a tak Ale teď tady největší obludnost. V souvislosti se smrtí Navalného se tedy ptám, jak dlouho budeme lidem propagujících totalitu dávat v demokratické zemi prostor? Zásadní úkol pro policii a spravodajské služby. Tohle myslí vážně. Čili zemědělce, kteří udělají protivládní demonstraci, a akci v demokraci by měla rozhánět policie a sledovat tajné služby. A tohle ten člověk určitě e, si myslí, jak je ohromný demokrat. E, jaký vyznává hodnoty, řekněme mi, kde se to v těch lidech vzalo, protože já si skutečně takhle perverzní, morbidní, odporný, totalitní myšlení nepamatuju. Ale oni se tím chlubí, to je, to je pro mě nepochopitelný, oni to fakt myslí vážně. Takže Jiří Bulán tady má lenochoda, aby se tak netrápil, aby měl taky trošku uh, rozdámu radost, jak se říká. A on, když uh, a tady ještě jedno vyjádření a to musel teda majitel seznamu Lukačovič. Ten se taky činil. Nás by to ani nenapadlo. Liberální ajťáci vytáhli proti zemědělcům. A Lukačovič napsal jako takový taky hanopis na ty pondělníky, jakým říkáme s Honzou Kubáčkem. A s tím, že ITáci prostě každý rok vznikne a zanikne několik IT firm, a, a že by nikoho z nich nenapadlo si brát, žádat o dotaci a tak. Ten člověk může být šťastný, že působí, že působí v, v biznisu, kde, který není tak sparchantělý dotacema a založený a znesvěcený, nebo zanesený dotacema jako zemědělství evropský. A on vůbec nepochopil, že to je princip, bohužel, zemědělství. Ty dotace, že když byste se bavili s mnohými zemědělci, tak vám řeknou, my bychom byli proto, až se ty dotace zrušejí, ale musí se zrušit v Bruselu, musí se zrušit pro všechny, nemůžou se zrušit v Praze, jenom pro nás, to je pak to tady převezmou ten trh zemědělský, samozřejmě všichni ty, kteří ty dotace berou. Ale oni to, Lukačevič, víte, všichni ty lidi jenom demonstrují svoji neznalost, ale nevím, to je taková nová móda, prostě čím, čím méně toho o něčem vím, tak tím více tím chlubit. Vláďa Gregorová stále chodí s tím svým transparentem. No, já nevím, řekla, že to slovo je spisovných, vlastně už tak možná jo. Luděk rozehnal, Luďku pozdrav, roznojímá. Myslím, že dokud se demonstrace budou tříštit na zemědělské, lékařské, učitelské, hodné, nehodné a Bůh ví, co ještě. Bude se nám tato zasedaná vláda smát do očí a nic se nezmění. Není času na nějaké žabomíší války, problém je jediný vláda. Napsal jste to úplně reganovsky. Ronald Reagan si říkal, vláda není řešení, vláda je problém a fialová vláda je ten nejhorší problém, který jsme tady za poslední roky měli. Dana Fialová, fanoušek 2XL, už zase ta Danuše, tak v tomhle pseudoklipu vypadala, jako by zrovna jukla ze sudu s olejem. Nebudu. Nebudu. Uh, škodolibej, ale. Jak jsem řekl, já bych si normálně myslel, že je to škodolibá parodie na Danuše Nerudovou. Ovšem, u Danuše Nerudové, to, co většina lidí považuje za parodii, je reál. Uzik Spom, Vzpomene si ještě někdo, že Vondra tuto zemi okradl o půl miliardy, myslíte, pro Mopro? To bylo hodnotový. To... A když tak, to, když tak, to, o tom Saša nevěděl, protože Saša je z principu hodný člověk a tohle on by nikdy neudělal. 71 Mareček, pane bože, MPA si bude jezdit pro pana Čupra. Když jsme o MPA, dneska můj nový koment na Gazety.com, čistý řez Petra Holce, protože Ono je k tomu ještě něco dalšího, k tomu jejímu kamionu, jak je to úplně celý otočený na ruby, jak už, jak, jak už jsme si zvykli za fialový vlády. Tak jenom gazetist.com, čistý respekt Raholce, je tam nový Koment, a v pátek tam chystám ještě jeden. Jirka, nech. Chci nikoho nabádat, ale být nejmenovanou kandidátkou na prezidenta, tak žaluji svého psychiatra. Něco musel hodně pokazit. Vzhůru do nekonečna a ještě dál. Small Soldier. Pan Macinka včera v mém navrhl paní Diplom Nerudovou jako number one tuhle ne. Za mne je to o procento horší sweater Adamová. Kdo je podle vás horší a proč? Já bych řekl, že jsou obě stejně nebezpečný. MPA tam mluví o, o, tom, jak jsou opoziční strany nebezpečné. Já bych řekl, že oni obě jsou stejně nebezpečné. Jedna samozřejmě má ambice do Evropy, což v současné době vlastně je ještě nebezpečnější, čili Danuše Nerudová, protože Evropská unie prostě nám diktuje víc a víc věcí. Takže ten její otisk toho jejího šílenství by na nás dopad mnohem hůř. MPA se můžeme vysmívat za ty její nesmysly, za tu hloupost a neznalost. Já bych řekl, že říká, že jsou, lidi a, a strany pro ruský. Já bych řekl, že ona je jenom pro ale tomu se můžeme když tak jako smát. Samozřejmě posílám jí asi 300 tisíc korun měsíčně, to trošku zabolí, za to by člověk čekal víc, ale to se stává. Takže když udělá nějaký fopa marketka, tak si řekne, no jo, je to marketka. Ale ona nemá vlastně teď úplně tak velkou moc, že by ona řídí sněmovnu. Tam to, má tam tu, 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 unijní vlajku, je tam, si myslím, šťastná. Ale Danuše tam míří vejš a ta si myslím, že může být v tomhle ohledu pro nás mnohem nebezpečnější. Takže já bych řekl, cokoliv udělat a u nepustit jí vůbec do Bruselu. Kamil Havlíček, Seifertovu cenu by mohl dostat i Zdechovský? To máte pravdu, Zdechy to je taky Seifert. Takový Seifert v maskáčích nebo do půl těla. Teď má tu sbírku poezie e, venku. Máte pravdu, tady je... Tady roste spousta básníků. To teda jo. No mimochodem téma ženy, mám tady, když jsme u toho, Bruselu, Uršulu, Ursulu von der Leyenovou šéfku Eurokomise. Podívejte se, co, to je jasný, že chce druhou pětiletku, no aby ne, co by taky dělala, ale ona má ještě takový jeden návrh. Evropská unie má mít nově svého ministra války. Mohl by být z České republiky. To mě tedy dostalo. No já jsem tak se zamyslel, kdo by to mohl být, co myslíte, Zkušenost velkou s, s, války má Lipánek. To si myslím, to by byl hustý ministr války. To vidět ho Putin, tak to zabalí. Pak mě napad Jindra Šídlo, to je velký válečník, to je zkušený voják, taky je husté, jako e, nenávidí míry, ten, ten by to mohl řídit dobře. Petr Honzejk, no, když tak napište schválně do příště takovou anketu minister, evropský minister války a z Česka. To by mě zajímalo, kdo, kdo, to, kdo, to, vyhraje. A já to říkala, je to tady Georgis Vasulis, kontraverše. Západní média dělají z navalného bojovníka za demokracii. Přitom byl ruský šovinista a extremista, vedle něj je Putin 100% liberální demokrat. Ale že na Ukrajině byl ve vězení umučen Gonzalo Lira, Americký novinář o tom ani slovo. Klasický, samozřejmě, dvojí metr. Máte pravdu, že že Navalny byl ruský nacionalista, šovinista, on, on vlastně schvaloval i anexi Krymu, byl to vyznavač té velké ruské historie a, a, a Ruska a tak dál. Udělal zásadní chybu, vytáhl proti Putinovi. Dokud tohle neudělal, tak já myslím, že by Putin ho rád vytěžil, protože on samozřejmě dokázal, byl to skvělý PRista sebe sama, dokázal zaujmout lidi a takže on byl pro Putina byl super, ale udělal tuhle tu chybu, v Rusku myslím, vytáhl proti Putinovi a to je v Rusku často fatální. No ale samozřejmě, že byl, že byl na Ukrajině, nebo v ukrajinském vězení prostě umřel americký novinář, ale to nikoho nezajímá. Romanus, ten když tak byl, ten když tak byl mučený správně. Navalný byl mučený špatně. Romanus Civis, Marké drtí asfalt v Tyru v upletené vestě. Sarozumum dlého poučuje řidiče míru. Se ubíhá, jim, s takvapem ubíhá, výmoli jim z mozky hází, market, upraví si číro prstem, plná hrdla hujerovských frází. Tak tohle to je další hozená rukavice. Georgis Fasulis určitě to sleduje. A Zdechy samozřejmě taky. Jirka Dědič, dobrý večer všem. Mám dotaz, který byl možná už dnes položen, a to ten, jestli jsou dezoláti považ považováni i ti zemědělci co jedou zítra demonstrovat. Já jen, jak se mám zítra nazývat. Zítra ne, zítra jsou to ti správní zemdělci. Prozápadní, hodnotový a tak dále. Takže zítra dobrý. Mimochodem, když už jsme u vlády, tak tady mám takový vysvětšení Petra Fialy, ještě další. Kromě té obludné rétoriky, Ores bývala stranou už řeknu politický ekonomie a stranou vyznávající jistou nebo prokazující, e, ekonomickou kompetenci. No a pojďme se podívat tady takový nehezký graf nebo tabulka. Tohle to je Oxford Economics, myslím, že se to jmenuje, průzkum. A tohle to jsou data od roku 2019, ekonomický výkon, čili před COVIDem a doteď. A tady vidíte za ty čtyři roky eh, ekonomický výkon jednotlivých zemí. Tamhle začíná to Chorvatském a tak dále. a tak, dál, a tak dál. No a takhle jak jdeme doprava tím grafem a jak ten ekonomický výkon se jak ubývá, tak tamhle vidíte jako jediná pod tou linkou vyznávající nebo značící nulu se krčí taková jistá zemička, Česko se jmenuje a tam je mínus. Jediný mínus uh, to je OECD, nebo možná jenom tohleto EU, to tady jsou země EU, takže ne, OECD je tam i Amerika. Uh, no tak to je vysvětšení Petra Fialy, jak, jak řekl, uh, dává Česko dohromady a je vidět, uh, že se mu daří teda. No. Katkaré, Katko, zdravím do Ameriky. A tady vidíte ještě jeden problém Fialy, koalice spolu doslova je voliče. Já se ani nedivím, že tohle to přece je jak repelent. Fiala je opravdu repelent, to už každý, každý mu se to musí hnusit, tohle co on předvádí. A ano, koalice buď ztrácí, přecházejí voliči k těm proruským švábům mimochodem. Ano, SPD, No ale taky přibývají, nebo ti, co odcházejí, tak se stávají nevoliči, protože už nechtějí volit ani Fialu, ale ani nějaké současné opoziční strany. Takže Petr Fiala je skutečně repelent a šlape do toho. Michaela Kotnourová, pan Tomáš Aspen Rohlík Čupr je zmaten. Prý nechápe, jak se stalo, že ho chce bojkotovat Reichl a jeho příznivci. S Tomášem Čuprem je legrace Jana Krčilová. Jak vidíte roli Andreje Babiše v agro protestech. Já jsem jeho roli v tom nezaznamenal, takže nevím, já nemám žádný důkaz nebo informaci o tom, že, že by on to organizoval. Dokonce vidíte, že ta, že ta jeho role. Zatím nebyl přihozený mezi dezoláty a ruský šváby ohledně, ohledně těch agroprotestů. Takže jako je to hodně, hodně by to smrdělo i na, na vládní média, tak ty si vystačili s Jandejskem a, a, a s dalšíma. Takže já nemám žádnou informaci o tom, že by se v tom Andrej Babiš angažoval. Karel Mrazík. Jste skvělý, vlastně tak skvělý, že se o vás začíná bát. Držte se a díky za tip na soprány. Parádní relax. Soprány to je moje doživotní láska. Luděk rozehnal ještě Vondra svým nepodloženým tvrzením, de facto zrušil pojem dezinformátor. Od teď už můžeme tvrdit o komkoliv cokoliv. Ano, Vondrou padá jakýkoliv osočování z dezinfa. Teď skutečně můžete Ko kohokoliv STBácký denunciovat, protože prostě řeknete, já jsem si tak šel tady po Václaváku, no a najednou mi do kapsy někdo strčil takový hanopis, já mu, já mu nerozumím, já nemluvím rusky, on je to v azbuce, ale víte, vyplývá z toho, že vy jste proruský kolaborant. Takže máme teď novou éru, můžeme se všichni denunciovat, tak jak to dělávali STBáci, a musíme za to poděkovat Alexandru Vondrovi. Jana Krčilová, jednostředeční holcovné, děkuji vám za to. Petrka, europoslankyně Ein Sou. Stáňa, zdravím naše básníky, kam se hrabe kavárna Viola. Vidíte, Václav Seidel, buďte zdrav, Petře až Ukrajinci procitnou a zjistí, že byli pouhým branidlem psychopatů západu proti Rusku a otočí se s Rusy směrem na Brusel. Budete jim bránit nebo jim společně na jejich cestě uvaříme čaj. Já bych si hlavně přál, aby i oni, jak říkal Jiří Šedivý, dneska, aby si to uvědomili, i oni tu realitu, a aby vlastně i případně ukrajinský prezident Zelensky se stal realistou v tom. Petr Šulka, co říkáte na neplatitě členských odborových příspěvků předsedu Středulu? Proč u nás? točit komedie. Jakože Josef Středula nepla, neplatí příspěvky, já teda o tom nevím. Jestli to myslíte tak, tady, tady, se musím, musím zdržet, nevím o tom. Bernika Peštová, kam jsme se to dostali, Rakušan jezdí bez cenzury, rozvědčík na hradě, dizidenti tleskají, Vondra naškne Jandejska, rohlík se s ním z demokratických hodnot rozejde, proto, jsme tam v tom 80, proto jsem tam v tom 89. nestála se to perfektně shrnula, je, je, to skutečně celý obrácený na ruby, ale jak jste zmínila Rakušana, já jsem mu to psal na Twitter, on, on už je takový magor, že už i běhá bez cenzury a já jsem mu napsal, jestli by mě nemohl poučit, že je asi jediný člověk na světě, který umí běhat bez cenzury a že bych se tu techniku běhu bez cenzury naučil taky rád, tak jsem zhradavě si odepíše, je to, musí to být velmi zajímavý běh, protože zatím to nikdo nepředvedl a nepraktikoval. Možná by to mohlo být v budoucnosti někdy i na olympiádě. úplně to vidím, běh bez cenzury. Jana Kotlovská, Danuše Nerudová je mladá, ale už dlouho. Jan Panuška, dobrý večer, doufám, že vláda po volbách padne a nová vláda na štvavé články novinářů nezapomene. Já bych Spíš si přál, aby na články novinářů vlastně zapomněla a zkusila udělat čáru tady za touhle vobudnou. Zatím je to dvouletka, ale asi to bude čtyřletka fialy, to uvidíme. Ale ne, nechtěl bych, aby na to navazovala a chtěla se nějak, nějak stít, protože to, tím bysme se toho nikdy nezbavili. Monika de Gou, jste super? Díky za podporu Jaroslav Bystrianský, Klukačovičovi. Je to obecný jev, říkám tomu, suverenita z neznalosti. To jste vystih velmi dobře. Karel Benák, Seifertovu cenu z Dechovského vogonské poezii. Ne, to byla ironie samozřejmě. Ode mě Stanislav Elbl. Ahojte všichni. Mirek B. Ještě, ještě pozdrav z Británie. Paní Bereniko, slzy jsou na místě, ale podobná slova použil už pan Ruml. Zkuste to jinak, vím, že je to těžké. Pardon, Mirek a Barbara. Jirka Dědič, děkuji, já jsem z toho celý volaký e, zmetěný. <laughs> Bejt zmetěný je ještě ta lepší varianta. Vlastně, Milpešek, to už se nedá s mírem řešit. Asi budeme muset řešit. No, e, vidíte, já už tady mám... Jsme na konci. Já už tady mám dokonce e, rozřešení. Víno dnes dostává Luděk Rozehná. Luďku, vy jste z, z kraje, ze Znojma, tak tady ochutnáte tentokrát italský víno z e-shopu italvino.cz, vinařství Benacoli. Takže vám gratuluju a prosím pošlete nám kontakt a telefon a váš na na e e-mail stream zavináč .cz. Já myslím, že radost je rozdaná. Zítra Zítra je hodnotový čtvrtek. Zítra protestují vyznavači správných hodnot a narrativů. Vlastně to bude protivládní vládní protest. Tak moc se na to těším. To jsme taky ještě neměli, aby si vláda vlastně preventivně režílo, režírovala vlastní, vlastní, protivládní demonstraci. No a zítra je vylozonka a tak dál. Takže díky všem. Byli jste skvělí. Bylo vás hodně. A do příští středy se mějte, protože ve středu za týden v 9 jsem tady znovu. Mějte se.